Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude zase líčení a tentokrát konečně první vánoční líčení a vybrala jsem teda takový zelený, zeleno-fialový barvy, spojila jsem zase všechny takovýhle barvičky a použila jsem teda paletku od Slíku, která je na tyhle barvičky přímo expert a je to taková fakt vánoční paletka, mně přijde, tak ty barvy se hodí na podzim, na zimu, prostě strašně krásný vánoční. Tady ty zelené stíny jsou úplně nádherný. Použila jsem k tomu řasy od Ardell, ty jsou taky úplně boží, jsou takový decentní a strašně krásný. Takže pokud teda chcete vidět tohleto líčení, můžete koukat dál. Já se na oči nejdřív nanesu bázi potoční stíny od Elfu, aby nám krásně barvičky vynikly. No a já dneska budu používat zase paletku od Slíku, která je úplně nádherná a jsou tam takové vánoční barvičky a hlavně chci použít nějaký ty zelený, na to se hrozně těším. Takže vidíte, že tam jsou takový vánoční, ty zelený hlavně chci použít dneska. No a já jako první teda do záhybu nanesu tady tuhletu maple barvu, tady tímhle tím štětečkem. Trošku tady týhletý fialkový a to je myslím barvička Highness. Taky trošku do záhybu, ale jenom fakt malinko, ať to nemáme moc fialový. A já teďka přes celý víčko použiju tady tu nádhernou zelenou barvičku, která se jmenuje Fern. Nevím co to a uvidíme, nevím jestli bude hezká vůbec na víčku. Ale ježiš, pigmentovaná je jak blázen. Ježiš, to je krásná. To je přesně taková vánoční. To zelená je krásná, intenzivní úplně. Týká mi se to vypadá trošku tmavší, víc je taková travnatá. Já se teďka vezmu barvičku Villain, tady tuhle tu fialkovou a tady tenhle štěteček a rozblendím trošku tu zelenou. A ještě se vezmu tady tuhle tu hnědou a ta se jmenuje Paperback. A tu dám teda do vnějšího koutku trošku. Vezmu si trošičku i tady týhletý do oranžova, ta se jmenuje Flash. A tady tenhle štěteček a maličko rozblendím ty okraje. Vezmu si zkosený štěteček a tady tuhle tu barvičku Noir. Noir by to měla být, tady tahle ta tmavá. A já ji nanesu místo linky, jen tak úplně trošičku kresem. A já si teda dneska řasy i nalepím a já použiju dneska tady tyhle ty od Ardell 122. Jsou nádherný, úplně se těším, všem zkouším. A lepidlo Duo. Tebe na pleť a já použiju teda make-up, tady tenhle ten Matitude od Astoru, tady krásný. A nádherně voní. Teď trošku korektoru od Rimmel, já ho použiju teda jenom pod oči.
celý teda zapudruju. Dodělám si obočí a já použiju teda ten světlejší stín, dneska zkusím, uvidím, možná to namíchám. A zafixuju. Vezmu si bronzer a trošku vykonturuju jen tak lehce. A troška tvářenky. Samozřejmě i teda trošku rozjasňovače. Já dodělám oči a na spodní víčko zase nanesu tady tuhletu zelenou. A rozblním zase tou fialkovou. Do vnitřního kotku trošku tady toho třpitivýho stylu, ten je Moonlight. Ať se nám to oko trošku otevře. Teď řasenku a já ho použiju teda na spodní řasy. A trošku spojím teda i ty vrchní. Na rty použiju tušku od E-Stylu, tady tuhletu v odstínu Frosty Mauve. A přesto dám rtěnku od Avonu v odstínu Flirt Alert, co už bohužel nevyrábí, je úplně boží. No a tohle už je teda celý líčení, já doufám, že se vám líbí, je takhle zelený. Já nevím, on tam vůbec není vidět, tak jak ve skutečnosti. Ale ty řasy jsou boží, ty řasy jsou úplně nádherný. Takže takhle to vypadá. No a já se s vámi těším teda zase u dalšího videa, možná stihneme ještě jedno vánoční líčení a tohle je teda celý video, mějte se krásně a zase příště, ahoj!